Zdarec, vítejte zpátky u Stellaris. Rozhodl jsem se, že si přiberu do svojí rodiny ještě pár dalších zemí. Takže tady máme třeba národ Jakli, který taky potřebuje, aby ho někdo osvobodil. Takže pozval bych ho do federace, ale autokracie Lavis ho tam nechce. Ale teoreticky, ne, nemůžu to zkusit, protože bych nemohl být s nima, nemohl bych si je pak podrobit. Takže integrace zakázána, omezený hlasování, hlasují podle mě, expanze povolena, konflikty podaného, teda, jo, konflikty podaného vše, limit držav 2, minus 60 se začne, ale to nevadí, senzory společný, můžu teda dát, ne, nebych furt šel dolů. A možná bych z nich mohl něco udělat, ne, nebudu z nich nic dělat. Kdybych z nich udělal budovatele opevnění, musel bych jim dávat suroviny a to nechci. Taky doufám, že se dostanu konečně trochu dál. Jo, tohle je velvyslanectví, to je něco jiného. Tak, super. Jo, rovnou jsme... Ne, to by nebyla automaticky obchodní smlouva. Nicméně, jdeme teda na jejich hlavní planetu. A tam dám svoje državy, na Jakaro. Sice tady toho je hodně, ale to nevadí. Dáme sem... Jo, bělý velitelství dává vládcovi... Náklad snižuje, zvyšuje limit obranných plošin pro vládce a náklady slitin. Pro podaného. Jo, jasně, že musí platit slitinama, chápu. No, každopádně sem teda dáme ministerstvo pravdy, jako všude, máme vliv. No a co dalšího? Co na této planetě hodně produkuje? Hodně tady produkuje minerály. Počkejte, já jsem tam dal jenom jednu? Aha, já mám jenom jednu državu, to jsem asi jsem to omylem překlikl na jedničku zpátky. Tady mají soukromý výzkum. Přibližná produkce pracovních míst, jo, oni mají, koukám, velký bonusy, oni mají tu merkantilistickou politiku, že mají velký bonusy na úředníky. No já doufám, že mě taky na zemi začnou brzo stavět svoje državy, já už jsem uzavřel, musel jsem jim zaplatit spoustu peněz, aby se mnou chtěli uzavřít obchodní smlouvu. Jo, oni rušej, protože jsou vůči mně neloajální. Habitatový komplex Kuzom, kde to je? Co je habitatový komplex Kuzom? Já nevím, co je habitatový komplex Kuzom. Hele, my tady máme vykopávky, jo. Jo, ale jsou někde úplně jinde, tohle se mě netýká. To je tady, tak to jim na to teda pěkně seru, tam se nemáme jak dostat ani. Ježiš, to se třesou. Byla to porucha senzorů. Ach jo. Perfekcionistka. Mhm, to je dobře, že mají aspoň nějaký pozitivní věci z toho. My to teda kolonizujeme tady, ten prostě ten celý svět. Zdokonalenou forsáž, hele, forsáž používám, takže ji sem dám. Ale neměl bych zastavovat ten čas, ať se taky něco stane, že jo. Zatím ještě pořád běží docela rychle, krom teda začátku měsíce, kde se, myslím, přepočítávají nějaký věci. Slova rozmanitosti, reverse inženýrství, najít mírový využití. Rezi zkušeností vůdce se hodí docela. Planety jsou teda všechny jakž tak zajištěný. Hele, tak na Jakaru pořád... Jo, on se tam jenom neobjevil druhý slot, jasně. Na útočišti GSS tomu útočí, že jsme objevili před vesmírnou civilizaci. Ah, výborně, výborně. Tak tenhle, o to víc musím tenhle systém obsadit, protože budu mít příležitost ke studiu další předvesmírné civilizace. Tady tuhle to už jsem musel integrovat, protože oni chtěli, abych jim ten systém předal a to ani omylem. Takže budu mít další příležitost na získání těch speciálních technologií. Co pak, gyroidáci? Máte proti mně něco? Já vám dám.
Já vám dám parchanti, vyhlásím vám válku. Vazalizace, správa nároků. Nebo třeba nároky vlastně, když je chci podřídit. A pak jim dám takový hnusný podmínky, že se z toho poserou. Bohužel mám ze začátku benevolentní, ale to můžu změnit. Budu muset přijmout, protože budu tisíckrát silnější než oni. Já už tady mám v podstatě, jo. Ty vole, tady mám flotil. Tak, flotily se přesunou semka. Ježiš, ono jich tam je víc, jo. Ježiš, tady jsou všude. Jsou všude na tomhle systému. Společenský zaměření, přírodovědec, týpek dělá vedoucího výzkumu. Není v Greny, jo. Jo, tady když je guvernér planety, není ještě jinde třeba? Je guvernérem sektoru. Jedno ze středních lokátorů, bohužel ty tam už žádný nejsou, tak vyšší komfort. Jo, proč ne? Tak, Jokaro, co pak tady je potřeba? Research complete. Já sem dám teda asistenční agenturu, ať mi to přidává jednotu a loajalitu. Výborně, velitelský centrum, armádu klonů nepotřebuju, armády mám silný dost. Psionický štíty by se hodily, ale bohužel nemám zro, musím ho někde sehnat. Nemají tady někde zro tyhle ty blbečci, že bych si vzal ten systém se zro? Tyhle zro se v této galaxii skoro vůbec nespawnulo, to je hrozný. Tak co dál, asi super závodní fora, ne terraformaci. Mají tady pohotovostní flotilu sílu 20 000, ale jo, oni mají doslova jeden přístup do svého systému, tak to je dobrý. No pak tady těch civilizací je hodně. My jsme nebyli prezidentem té federace. Jo, a musím sem teda přivolat ještě, čus Seamusy, musím sem teda ještě přivolat tady svoji mocnou transportní flotilu. A tady rovnou začít s výrobou nových armád, protože je bohužel velice pravděpodobné, že prostě umřou. Tak, aby mě nikdo neobvinil, že jsem rasista, tak tady dám útoční armády z většiny ras, který mám. Prostě za moji říši budou umírat všichni rovně. Samozřejmě některé rasy jsou lepší na výrobu na armády, protože mají třeba bonus, ale já nevím, který to jsou. Jasně, věk strojů. Snad spolu nebudou mít válku. Tak, je čas. Je čas, abyste se stali tím, čím jste se vždy měli stát. Doufám, že mě podpoří moji kolegové. Počkat, ohromná. Jo, že jsme ohromně silnější než oni. System survey complete. Dobře. Dobrý, moji kolegové. Ty vole, 600 vlivu, jo, musím utratit za tenhle systém. No ale vyplatí se to. OK, tak tenhle systém si teda vezmu. Na něj vnesu nárok. A jako armádu, jako pozemní armádu. Tak jo, titán, jontové dělo, mega dělo. Nejdřív teda vyvinu ty lepší kanóny na titána. Jo, pohled kurátora chceme. Ok, tady už to teda okupujeme. Částečně a letíme teda dál. Musíme je tady uvěznit. Inspirovaní vědečtí rekruti na 10 let. To je jenom na ISS Einstein. Research complete. Fajn, terraformace. Archeologická dovednost. Vezmu teda svatý rezort. Construction complete. A já jenom doufám, že tady ta planeta není moc dobře chráněná. To jde, třikrát silnější. Já 1300 ještě na ní útočit nebudu. Nechám tady jednu flotilu, aby tu planetu rozbombardovala. Možná kapituluju přímo přes to, že jo. Hostile fleet engaged.
Nechci mít takový ztráty při tom útoku po zemním. Nedávno podrobený nízká lojalita. Dá se vůbec stavit asistenční agentura úlový mysli? Plus 30% poškození armády, ale to je velice dobrý. Počkat, ale to nebude asi říšský modifikátor, co? Tak astrální energie máš vždycky dost, že jo? Nebo skoro vždycky. Spaceport under attack. Je neútočí zezadu. Ne, tady jsem to vlastně všechno obsadil. Co je tady? Vstoupit mohou pouze flotily autorizovaný. Jo, oni tady mají... Jasně. Ona se dá dát vlastně i na hyperlinku, kdyby ta bariéra. To bych vlastně měl dát na některý svoje... Co je potřeba tady? A možná semka, že jo? Protože to mě propojuje. Ne, s centrem vesmíru mě to proporuje, ale teda s galaxií, ale... Tady by to mohl být problém, tady. Jak se dává bariéra? Zablokovat přemostění. Hostile fleet engaged. Počkat, on skončil volební období nebo prezident umřel? Zůstaneme při starém. Je, proč se ty... Když jsem tý lodi nařídil tady zůstat, jo, to je jiná, to je tady zase. Tak, pořádně rozbombardujte. Máte kliku, že máme nařízeno, že nemůžeme dělat ty to ničivý bombardování. Tady se zatím hlasuje v vojenských sankcích a všichni jsou pro. Ale proč furt dáváme ty sankce místo, aby jsme schválili jiné věci? OK, co může být tady? Energie? Proč ne? Genekliniky a co ještě? Co je tohle? Jo, že tady je orbitální stanice. Jo, my tady vlastně musíme postavit ty. Všude tady musí být ty další mini stanice okolo. Škoda, že se to nedá nastavit, aby se to dělalo automaticky. Jo, on tam pak může být vlastně... Ne, tady nevím, jestli by mi to nezrušilo tu stanici na těžbu těch vzácných látek. Ale okupujou je tady celkem slušně, moji kolegové. S kým jsme to... Režim hvězda pary? Proč válčíme s těmahle? Víc jsme ještě nedávno osvobodil. To je jedno. Byl tady tenhle systém a pošlu tam teda flotilu. Dobře, takže sem dobijeme tenhle systém a pak teda musíme tady krejt hranice. Já vůbec nevím, proč jsem s nima ve válce najednou. Národ jakli tu válku vyhlásil? Jo, národ jakli tu válku vyhlásil. S nima teda můžeme válku hned ukončit, protože... Jasně, oni je chtějí dobít a já jsem souhlasil, že jim pomůžu, protože jsem přece jenom jejich vládce a máme to ve smlouvě. Objev uzlíkového vědomí. Jo, tohle je, že to z nich udělá hive mind. Ne. Počkat, tohle je moje planeta?
Ne, jenom to okupu a máme teďka v podstatě kontrolu nad tou, jasně nad tou stanicí, teda nad tou pozorovací stanicí tady. Je, tady už je. Jo, ten systém už je vlastně můj. Research complete. To je moje pozorovatelna teď. Jo, protože ten systém okupuju, ale teď. Teď jsme maskovaný, co je tady za civilizace? Je to mrtvý svět v době železný. I oni je obsadili, jo? Ne, oni je skontaktovali vlastně. Tady, počkat, teď já to tady ani neovládám a mám za to já penalizaci. Ach jo. No nic, musíme zvednout trošku kapacitu našich pevností. Au. Tady teda taky. Jo, těch vzácných zdrojů máme naštěstí dost. Proč se nemůžou přemístit? Jo, mají šanci, že se přemístí, dobrý, v pořádku. Jo, tohle mám vlastně, je to sice kovářský svět, ale je tady hodně pevností. Potřebuji totiž další planety, abych mohl, jo, tady bude, to bude dobrý místo pro. Bohužel tady nemáme, máme trošku problém s tím. Třeba mě chybí minerály, jo, tak to musím napravit. Tady bych měl spíš postavit něco, co nám dá další obchodní, teda další pracovní místa, takže komerční zóny. Za co mám pracovní místa úředníku? Já jsem přijal tu mech zarputilost, já jsem nepřijal toho obchodního ducha. A nebo už to je tak vždycky? Možná jo. Tak, doktrína mezihvězdných lodí. Snad skontaktujeme moje oblíbený chaboli chaosu. Chvíle čekání, jo. To je, že tady je loď. No, bohužel, citelná rychlost nízká, nezískáme psionický skokový pohon. Ale to můžeme stavit portály. Tak já udělám ty dezintegrátory, ačkoliv už mám ty T2. A jdeme teda stavět tady bránu. Jo, spojíme si tady tyhle ty dva systémy, kdyby nám sem někdo vtrhnul. Nechám ten čas běžet a ten čas musím nechat běžet, jinak zase skoro žádný neuběhne. A tady nahoře ještě někde. Třeba tady. Nemám vliv, OK. Co tady? Jo, tady je hodně pracovních míst a není tady teda žádná pevnost, tak to abych napravil. Mezitím si máme další průmyslový distrikty. Jo, jasně, obavové studují náš, mohli se přítomnosti našich věců a dronů. Dožívat naši existenci v tajnosti mě nemá význam, potvrzeno. Božské pozdravy vám a vašemu světu. Fajn. Nechtěj. Názor na nás je nízký a... OK, to snad z toho světa nevyletí a nerozsekají nás. Dopravila karavana podzemních cizinců z AZL-1 na podvodké množství drahokamů. Oh, děkuji. Vědecký rezort, začneme stavit konečně nějaký ty zázraky. Jen co budu mít dost vlivu tedy.
Spaceport under attack. Okay, tady jsme to teda dobili. A jdeme dál. Hele, my už je okupujeme celý, bacha. Jo, když se vzdají, tak tu planetu vlastně získám, když na ní mám nárok. Takže v podstatě už stačí obsadit tuhle planetu a jsou moji. Hej, my už ji ale okupujeme. Je tady snad ještě nějaká? Válečný cíl vazalizace, jo, tak proto. Ne, musíme počkat, musíme trošku nechat se podusit pod okupací. Když jsou plně okupovaný, tak by jim to válečné vyčerpání mělo stoupat extrémně rychle. Situation log updated. Jo, my jsme tady našli portál. Vlažená nevědomost, dobrý, experimentuju, my jim tam hodíme virus. Tyhle jsou co, věk strojů? Jo, doba strojů, dobrý, ještě nějakou dobu nebudou připravený sem vylíst. Ježiš, my jsme ještě pořád neobjevili Elbrány, jo. OK, takže my jsme je doporazili, výborně. Jste moji. Mezená diplomacie, expanze regulovaná expanze, ještě mi budete platit, vy zmrdi. A oni to musí přijmout, protože mám relativní sílu 750, lol. No jo, takže vám sem dám něco, abyste byli věrný. Něco, abyste se moc necukali. Takže vám sem dáme samozřejmě posádku. Pokud teda můžu. Já nemůžu jim sem dát posádku, jo. Ale pioč. Pardon, jsem jenom slepý. Takže 3 armády. Takže nějaký šťastlivce tady. Kde je moje? Jo, oni přistáli na té planetě. Jo, takhle. Ne, tak zase jinak. Pardon, já nejsem ještě s tímhletím úplně asi seznámen. Takže budou věrný a nebudou se moc cukat. Že ty dostanou, až s nima budu hotovej. OK, tady si to musíte obsadit sami. Už tady jedou poznatky z pozorování, budeme mít tu technologii. Jako, budu jich mít asi hodně teďka, těch technologií. Úcta k životu. Jo, ničení světu bude zakázaný. Jako projít by to mělo, že jo? Takže svoje flotily můžu odvolat zpět na zemi. Hlavně když tady bude mít portály, tak už budeme moct v klidu se přesouvat přes celou říši. No ještě klikaj, že nám pomůže ta stanice. Research complete. Tato stanice má hodně raket, koukám. Jo, ona má ty roje střel, tak proto. A
Vlastně bych se měl teda poslat vědeckou loď, když tady máme ty... Jo, nemám tady, ale... Koho dát? Mám vůbec ještě nějakou vědeckou loď, která má posádku. Tady. Jo, dobrý, je zrovna tady. Potřebuju tady udělat totiž rozebor trosek. Třeba budou mít nějakou zajímavou techniku. Ty vole mají, oni mají lepší technologii než já, tyhle ty borci. Ne, tak nemají. Divný. Hele, Messi, já můžu obnovit ty kompresor hmoty rovnou. Tak to je cool. To je jenom, abych tady udělal teda pořádnou obranou stanici. Pro případ, že by to na mě někdo zkusil tady, že jo? Ok, vědomosti o Elbráně. Dáme teda titány. Incoming transmission. Co chcete? Do sakra jste. Tuho, vy jste nějaký velký. Dobře, podepíšem to všechno. Dejte to sem, všechno. Chceme. Ale oni nemají... Já bych je mohl pozvat do federace, ale musíme být v míru. Dáme jim asociační statut, teda jestli to samozřejmě ostatní schválí, což teda doufám, že jo. Dobrý. Nějaký nezaměstnaný někde? Jenom azyl až se dá vylepšit. Já mu dám automatizaci, krom montáže populace, protože to nemáme. Co bych tady teda chtěl dělat? Jo, chceme tady vlastně těžit. Bo tady prostě nemáme nic. Jo, takže to specializujeme na těžební svět, rovnou bych opak mohl, ne, nebudu pozvedávat ty světy, nemám na to dost, za stolik jednoty nemám, já teďka čekám, až budu mít, vlastně mohl bych, protože jednoty mám hodně, protože už nemusím platit za ty tradice, ale brzo už se mi snad odemkne ten výzkum na ty speciální edikty, za který se platí velkým množstvím jednoty. Takže už jsme u toho. Proč se na mě nasraný? Jo, protože s nimi válčíme, pardon. Teď jsem kvůli tomu zapomněl, co jsem chtěl udělat. Ty vás jsem to fakt zapomněl. Debris analyzed. Spaceborne lifeform encountered. Ale jo, můžu dát porozumění Elbránám. Protože já jsem žádnou Elbránu neobjevil. WTF, tady je ještě další jemzák, jo. Trh, nároky, objevy, kontakty. Jo, edikty jsem chtěl se podívat. Diplomatický granty, větší dohled není nutný, úřad pro špionáž, prodloužený směny. Jo, zemědělský dotace, ať máme víc jídla, proč ne? Exotický plyny, to krystalový bych tam dal. Využitý komfort populací, aby s ním nikde nebyly problémy už. Co je tohle? Astrální vazby, suroviny z pracovních míst. Jo, tohle mě bude stát strašně moc toho, protože to se mi vyčerpá. A recyklační kampaň, vzdělávací kampaň, jenom 10% ze zkušeností vůdce, jo. To je nějak málo, tak zatím nic dalšího. Jo, klidně se k nám přidejte. Spaceborne lifeform encountered. Hlavně, aby jsme už schválili tu úctu k životu. Možný původ u nějaké myslící rasy. Jo, to jsou zase nějaká ta korporace, co mi může prodávat ty vzácné látky. Což bych vlastně mohl si je koupit. Jestli budou mít nestabilní práh hlavně. Jestli v taunský obchodní cech. Takže jsem ho nemohl hned rozkliknout. Research complete. No nic, takže
Máte ještě nějak, oni mají nějaký nároky, co? Dobili jste vůbec něco? Okupujete vůbec něco? Tohle okupujeme jen částečně. Počkat, tak, Spica Unie Chym. Primární rasy jsou Chymové. Podívám se, jestli tahle planeta náhodou není taky chymská. Jestli teda nedobili už předtím. Aha, tady je. Jsou tady otroci, no. A doslova nikdo jiný. Jo, tyhle využívají otroky. Tyhle ne. Nemají dokonce občanskou nauku, že by je chtěli osvobodit? Ne, nemají. Takže Chiril, jo, Chimar. Tohle je dokonce jejich domovská planeta, oni jim dobili jejich domovskou planetu, ty vole, tak ty vole, že jsem chtěl uzavřít mír, vole, tak to ani, omylem, ty vole, jdeme to dobít. Spojte se tady. Astrální skok. Na libovolné místo v rámci našich hranic, takže můžou skočit třeba sem, jo. To je hustý docela. To je docela hustý astrální skok. Ty oni jim tady dobili a zotročili jejich domovskou planetu. To se nedělá. Abych vás taky neosvobodil od vás samotných. Tak, pojďte semka a tady ten, jo, ten systém dole si vezmem taky. Tady je docela silná armáda. Co si myslíte, kráječi masa? Jo, co jsme vyzkoumali? Vyzkoumali jsme... Jo, vědecký rezort je ve fyzice. Co tady? Blinulý šablony flotil, určitě. Hostile station engaged. Mrknu ještě tenhle systém, režim Hvězda Pary, tady to mají asi taky dobitý jako neférově, inkubátor, tady žádný armády nejsou a je tady město Skázy, naštěstí ho okupuje Unie Maďarů. Okupace planety spatřena kometa, co tady je za populace? Jo, tak Paryové, ty už tady si to teda, jo, tak tadle, ale jsou, oni tady mají zotročenců, okay, tak osvobodíme je v tom případě. Má na to někdo vznesený nárok na tenhle systém? Oni nebyli schopní. Harsan je nárokovaný Unii Chym. OK, oni vezmou si ho zpátky, ten systém, výborně. Když bychom teďka ukončili válku. Částečně okupuje Teranská federace. Já jenom fakt doufám, počkat, já jenom doufám, že když ho okupuju já, takže se to předá jim, když na to mají vznesený nárok, ale mělo by, určitě. Council agenda available. Tyhle ty zatracený otrokáři. Oni mají, ale oni všechny zotročili, tyhle blbečci. Nároky. Mají na to 10 nároků, protože to je jejich domovský systém. Ty vole, tak to jim samozřejmě pomůžu. Jenom teda se tam musí dostat moje flotily. Nechci to bombardovat, protože tu planetu nechci zničit. Tak pojďte, pojďte. Hostile fleet engaged. Výborně, 3000, takže bychom měli být schopní to dobít, byť teda budou asi těžké ztráty. Ale co se dá dělat? Bojujeme prostě za ochranu našich spojenců. Počkat, kolik je síla? Máme 3x větší sílu, tak by to mělo jít. Ježiš, co to tady je? Agenda radu, přednostňovaná společnost. V tom případě teda budování armády, protože tady teďka budou mít nějaký ztráty. Nepodobá se žádný. Jo, tak to budou nějaký ty MZA, to bude nějaká ta vesmírná forma života. Ježiši Kriste, co to děje? Podezřelý myšlenky zavedli do hydrosféry planety modifikovaný virus, snížení početného výkonu. Obyvatelé se začali šeptat o vnějších vlivech, přesně tak.
Dobrý, tak to by mělo vydržet. Já sem dám teda dvě Fuji plošiny. Snad ta stanice přežije do doby, než to bude možné, než se ta plošina postaví, protože doslova má jeden railgun. An alien empire has established communications. Pohoda. Nyní je možný aktivovat relikvy. Jakou ale? Dáme vojenský využití, teď trošku... Jo, potřebujeme bojový drogy, sfetujeme svoje armády. Doba trvání bariér a astrální vlákna, Daidolova pečeť, plazmojní jádro ne. Rozhodně defragmentátor, protože to je neužitečný reálně. Plus 20% energokredity, to se neválí jen tak na ulici. Já mrknu ještě, jestli nemají kolegové nějaký další nároky. Unie Chym, oni těch nároků mají, koukám, docela dost. Tohle jim už o tohle všechno asi přišli. V pořádku, bereme si to všechno zpátky. Jo, tak asi Chymové jim vyhlásili. Jo, Chymové jim vyhlásili válku a já se k ní přidám, protože jsem jim slíbil, že se přidám do jejich útočných válek, jasně. Ale tohle je férový. Ty, ale jenom aby nevyhlásili válku jiným. To bych pak musel dojednat, ještě klika, že aspoň můžu dojednat mír. Ale pak jim budu muset zrušit tuhle položku ve smlouvě, protože takhle by to nešlo, aby vyhlašovali všem válku mým jménem. Okay, jejich armády. Jo, dobrý, hodně mých armád se odpoutalo. Tady kolega má, co má? Stavění štítu, on má poškození morálky armády, všichni se ho bojejí. Jo, on je opatrný, takže jsou ty armády, schopnější, ale zase nemá nikdo rád v armádě. Ježíš, jak tady může růst nezaměstnanost? 3, jo. Co se stalo? Vždyť jsem tady postavil tu nutě těch distriktů, nebo je to zase Eon, je to jenom buglí a nešli do práce. Jo, v tom případě bych ale měl... Jo, my tady vlastně nepotřebujeme policii, protože máme psioniky, ty snižují kriminalitu efektivnějc. Jo, a ty vole, já mám už konečně zpřístupněnou tu možnost. Vědecký rezort ještě nemám. Invaze, hotovo, Chimary dobitej, super. Ryčkovitá flora bude brzo taky, ta není moc dobře chráněná, takže ji dobijeme rychle. Ježíš, zase mimo prostorový poruchy. Jo, já vám něco zaplatím. ...50% systému, takže nebudeme mít štíty nejspíš. Jasně, systémových senzorů, takže zde budeme pomalejší, nebudeme mít štíty a nebudeme mít senzory, to je nepříjemný. Super, další možnost výzkumu. Ty ale okupujeme teda, my to okupujeme úplně celý tu hvězdu pary. Pohřešován vědec, ale no tak, už zase. My je fakt okupujeme ale celý. Depre a Čouhár. Vědec byl nalezen mrtvý. Počkat, co máme za politiku, co se tohohle týče? Pasivní pozorování, tak jak tam mohl být? Měli bychom být jenom na oběžný dráze. Čouhár. Jin přijal učedníka. Potřebujeme důstojníky, ne generály. Ne, na 40 let lepší silnější armáda. Škoda, že si nemůžu pořádně rozkliknout Depre a Čouhár. Kde jsou tyhle dva systémy? Jasně, bude to chtít tam poslat armádu. Ještě, že máme astrální skok. Jo, tady nemůžeme použít. Oni se snad připojí, když tam přistaneme, protože já mám takový pocit, jo, oni nechtějí zaútočit, protože je tady moc silná armáda, ale než tam ta moje armáda doletí, tak proč ne? A Čouhár. Ten snad dobijou sami.
My tu hvězdu pary úplně zničíme, ale jsou to otrokáři, ty si to zaslouží. Chvíli zde meditujeme precognitivní rozhraní a to mi kete. Tak, Stellaris chyby, ale ne. Nebo... Nevím, musím se na ty chyby pak podívat, jestli jsou to ty, kterých jsem už hlásil. Super, úcta k životu, o čem budu hlasovat dál. Měnit velikost rady není nutné a zrušit kooperativní zkumní kanál je blbost. Je, já mám další výzkum. Vědecký rezort hned začnu stavit, hned jak to půjde. Tohle bude hned. A velitelský mít fotely ročné, dura ocelová infrastruktura je fajn, ale někde tady asi budou krikognitivní rozhraní. Nevím, jestli nestojí taky zro, protože zro nemám. Počkat, tam... Jo, tohle, dura ocelová. To hypervlný rozhraní samozřejmě se hodí. Jinak tady teda máme... Jo, místo portálu, to je ta loď, co byla tady, takže... Asi u té Terry, nebo... někde vedle, aby to bylo v bezpečí, že jo. Možná žádný odlehlý systémíček tady není. Tak tady, třeba tady. Stojíme tady vědecký rezort. Jo, já vylepšu teďka ten dekompresor hmoty. Jinak koukám, že mi jako vždy dochází... Pak to je tím, že... Ne. Jako vždy mi dochází... Nemám tu továrnu, sakra. Tady. Průmyslový svět. Tady to teda asi předělám na... Neměl jsem tady továrnu. Ale však tady je, jsem slepej. Jo. Dá se tam dát ještě pár průmyslových distriktů. Je přece jenom to spotřební zboží. Máme ho dost, takže vydrží dlouho, ale i tak. Rychlost střelby energetických zbraní, jontový dezintegrátory, já už mám ale ty fázový, ne? Myslím, že jsem je získal z nějakého nějaký události. Musíme dobít ty dva systémy, pak kapitulujou. Nebo možná bude stačit jeden. Zorganizujte festival, snad nás tam neudupou. Jo, obchodník je teďka jenom střední, není Václavský. Research complete. Planetary invasion begun. A já budu mít titány. Super, můžu je dávat do flotil. Stačí jeden titán na flotilu. Vzhledem k tomu, co to je. Dar beztvarý. Beztvaří nám nabídli odměnu. Potřebujeme sílu. Poskytne flotilu. Nahodnou fyzikální technologie. Potřebujeme naše plátno. Dejte nám ten trůn bot. Tak to ani omylem. Potřebujeme znalosti. Jo, to bych vlastně mohl do těch flotil, ty flotily předělat, aby měly titána automaticky. Jo, protože se všechny zvedly. Super, tak co teďka tady? Torpédoborce, kinetický baterie, že jo? Ne, kinetický baterie stojí za hovno, teď jsou fakt lepší ty lasery. Oni strašně strašně nerefnuli ty odpalovače, ale já to sem vezmu. Každopádně jdu teda připravit titána. Ty ve, proč má jenom tohle? Titan Forsage, jo. Spíš kondenzátory štítu. Sice bude pomalej, ale stejně má teda bojový počítač ledělostřelectvo.
Já mu pak dám totiž... Já jim pak rozhodně asi dám... Jo, to prekognitivní rozhraní budou mít všichni. Co je tohle? Kvantový destabilizátor, nižší palebná rychlost, čas přípravy havarijní ostroh, zaměření, jo, lepší zaměření, aby se lodě nemohly vyhejbat, určitě. Titánská příď, tohle jontový děle, paprsek z huby, to méně poškozuje štít, ale dává to dobrý poškození na všechno. Takže jdeme teda rád do flotil Titána. Tady tohle už je křižník Blenheim nechceme, chceme tam mít eskortu. Takhle, jednoho Titána. Jo, tenhle si Titán udělal automaticky. A doplnit. Já ho nechci, já chci, aby tam byl laser, sakra. Jo, to teď nebudu moc uložit, protože se Titán zrovna vyrábí, sakra. No a kde ty vole? A kde se ten Titán vyrábí? Ježiš, chcete říct, že se ten Titán nikde nevyrábí? Já jsem to jenom zapomněl uložit asi. Žádná dostupná loděnice. Takhle a jednoho Titána teda. Já jenom doufám, že to dělám správně. Tady můžou být dva Titáni, když to je velitelská flotila. Žádná dostupná loděnice pro stavu flotily. Nevadí. Když má tu flotilu, budu mít taky samozřejmě doplním. Tady je... Jo, tak to ne. Takhle a jednoho Titána. Tak a došly mi slitiny. Což je dobře, protože jsem jich měl přebytek. Tyve, přidáte se ke mně, sakra? Jsou debílci. Oni tady čekají, až bude dobojováno. Oni chtějí, abych to vybojoval za ně. Já tady ty armády trošku ztrácím, ale... Jinak koukám, že mají docela rezervy, radši bych tam měl poslat posily. Který nemám. Jaký special modul na stavbu Titána? To by bylo nový. Vlastně jo, máš pravdu. Modul to není úplně, ale je to loděnice, je to budova tady, stavba. Montáž Titánu a místo... Tohle produkuje jenom místo tý v svatyně sem dám... Jo, místo svatyně sem dám teda tu irasiánskou loděnici, ať mám víc těch slotů a ještě vyšší jako stavby lodí. Na Alpha Centauri to samý místo. Tady už ty irasiánský loděnice jsou. Ok, tak pak budu mít teda Titány. Jsem zapomněl. Tohleto. Jo, dobrý. Přišli mi posily. Blbci se připojili a přibudou tam až nakonec, až už bude dobojováno, debílci.
Nemám kvantový katapult, laterální artefakty. Berezní inženýrství a vojenské zjevení. Nice. Dobrý, budu tady mít pár pěkných portálů. Jinak co ten... Ježiš, ten dekompresor hmoty se bude stavit hodně dlouho. Tyjo, jakože fakt hodně dlouho. Nemám už nějaký edikt na to, abych to mohl třeba trochu urychlit? No to je ten Living Metal edikt. A nebudu si brát ty Ascension perky na rychlejší stavbu těch super megastruktur. Spaceport under attack. Vypukla válka, některé frakce si chtěly vyvolat své výrobní zařízení, ale tak se ostatní vzbouřily. Třídní válka, jasně. Jsou to stateční revoluci. Nyní se objevila nová... To je u mě, jo? Třeba tady se ty astrální trhliny ale vytváří nějak znepokojivě často. No pojď, Syrax Curiel. Research complete. Revolucionáři padli. To byly jenom nájezdníci. Tichý zármutek posílení z odporu. Ne, nemáme to ztratit. Fajn. Proč se tyhle ty systémy nevzaly, když... Ale, teď jsme to měli okupovaný všechno. Proč zase nefungují ty podělaný nároky? Unie Chym to měla. Všechno nanárokovaný a okupovaný a stejně o to přišli. Nebo se jako Unie Chym nebere jako nikdo důležitý vzhledem k tomu, že jsou to moji podaní. Nebo musí okupovat oni. Chiril by museli mít. Tak schválně, co se stane teď. Chiril je můj, ale... Tyhle měli férově ten nárok, ale jenom, že to... Že to neokupovali oni, to není fér. No. Spika to byl, že jo. Tyva, já nemůžu ten systém ani dát. Já jim ten systém nemůžu ani dát. Ne, to je tady vlastně. Chyril jim můžu dát, ok. Měnou za to... Obchodní akce. A ne, přísá lojality, ne. Ne, to je blbý, že jim ho nemůžu dát. A nebo možná můžu jim ho dát, můžu jim předat tu okupaci a pak by se to bralo, jakože to je jejich. Já jsem klikal na tu, já jsem byl, si dal ty nejdřív zobrazil systémy, kterými oni můžou předat, ne já jim.
Ne, nic. Ale jako není to zrovna fér, no. No, národ jakli si všechno vezme. Aha, Unie Chym vůbec není v té válce. Chápu. Jo, vlastně oni nejsou v té válce, tak to. Tak to pak budeme muset vyhlásit těmhletěm válku společně, no. Proto to nevyšlo. Ok, vemte si zpátky s váš systém, musíme změnit naši dohodu. Připojíte se ke mně, připojím se k vám ve všem jo, vašich válkách, abyste jim mohli tu válku vyhlásit. Construction complete. Jo, takže jsme mění svou kazili okamžitou materiální a strategickou převahu. Bývá, ale to se stáhla revoluce a jsou připraveni převzít vládu, ale budou fanaticky autoritářský. WTF, sakra. Incoming transmission. To není zrovna fair. Jedno, tady potřebuju co? Je to agrisvět a nic jiného tady doslova není. Orbita, psionický sbory tady už jsou. Orbitální evidence nemáme tady. Není tady nic, co by z toho mohlo profitovat. Nízkogravitační rafinérie, logistický systém. Tak asi ten generátor štítu, nic jiného se sem nehodí. Tady jsou rafinérie. Dobře, dáme sem teda tohle na výrobu zboží. A tady je kovářský svět, takže sem dáme výrobu slitin. Research complete. Montážní algoritmy, dáme tohle, ať to doděláme. Tyhle flotily tady asi nechám. No a co s váma teda? Co udělat tady? Závislá diplomacie. Jo, já se k ním připojím všude, ale oni ke mně jenom k obranný konflikt. Tak vzhledem k tomu, že tam to minulý byl útok, tak to nefungovalo. No. Hned se vrátím na záchod.
A paintball mene, nazdar. Jo, to běž taky štěstí do novýho roku. XCOM, kdy bude, to nevím, protože teďka hraju v podstatě jedinou hru a to je Against the Storm, jak si pravděpodobně vědě, přišel na to na mém YouTube. No a Kale tady asi, připojil by se ke mně všude, ale to by je nasralo, to by nepřijal, já vlastně teďka nemám stejně vliv, takže nemá cenu tady polemizovat o tom, co můžeme udělat. No jasně, že Hvězda Pary už tady vznáší nároky na moje systémy. Tyve, tady nějak, počkej, tady nějak rychle dělají. Tyve, ale vznáší nárok teda na úplně všechno. To nic nedobijou. Režim Hvězda Pary, ale teď oni jsou úplně domlácený, co si to dovolujou? Jsou slaboučky vůči mě, debílci. Já je vlastně můžu asi přizvat, ty, že se nemusí přidat, ale můžou. Po průchodu trhlinou jsme se ocitli v atmosféře ledového hornatého světa, téměř okamžitě nám je otřáslo silné mentální sdílení. Zdravím vás, jenž jste urazili tak dlouhou cestu. Z hlubin svých meditací jsem vycítil vaši cestu napříč astrálními robinami. Pojďte, setkáme se, možná i váš příchod událostí, na kterou jsem čekal. Zjevila se nám vize izolované horské jeskyně, ať už to kdokoliv, opcionické schopnosti daleko převyšují ty naše. Jo, my jsme vlastně psionici, takže proto jsme s ním asi mohli komunikovat. Jo, dobrou. Dobrý, tady už teda konečně budu moct snad postavit tu fakultu archeostudií. Kuzom jedna, když jsem to tam neobsadil, já to udělal někdo jiný asi. Research complete. Divný. Construction complete. Okay, tak žádný uzlíkový vědomí nebude. Jo, spojení měkyši jsou dále použitelný k výpočtům a navíc jsou dobrý zdroj bílkovin, dobrý. Construction complete. První portál. Koukám, že máme trošku přepálenou naši flotilu, takže teď titány stejně stavit nemůžu. Expertka na geologii, technický zaměření, ona je guvernérka. Pohřešovaná je zatím, jasně. Tohle je všechno, když je guvernérka, ona je zrovna vědkyně. Ok, ale dám teda, no tak jsem se omylem překlikl na konec, ale dobře. Tak o obránách toho furt nevím dost. Tady je to rozbombardovaný. Ty ještě klikaj, že tady máme ty asistenční pracovníky, protože jinak by neměli dostatek amenitek. Ovšem, že desátek od bezduchých bude. Já bohužel tohle se jim moc nechce. Diplomový výstup z vězné stanice. Já chci prosadit ten zákon o rovnoprávnosti.
Jo, super, tady flotily můžeme vylepšit. A Svix nějaký udělal tu žoldáckou. Odstoupil ze zdravotních důvodů. S Bohem, kamaráde, s Bohem. Sloužil v radě? A proč mám najednou tak málo minerálů? Sledovali jsme vizi až k místu na jedné z nejvyšších hor planety. V odlehlé jeskyni seděla postava v masce a meditovala. Měla šedivou humanoidní pleť a byla zahlena do fialové aury jemně pulzující energie. Na hlavě měl lesklé rohy a na zádech podobné, ale menší výrůstky. Jeho druh nám není znám, ale zcela jistě naladěn na psionické vlnové délky. Mimozemšťan opět promluvil v našich myslích. Děkuji, že jste přijali mé pozvání. Máme si o čem povídat. Jsem známá jako Dálnovitka. Už léta medituji v těchto zmrzlých pustinách a čekám na zjevení. Není to náhoda, že jste se objevili právě vy. Ok, tak to by to chtělo asi pozvednout nějaký těžební svět. Tohle je těžební svět. Měl bych ho pozvednout, no, trochu. To ale tu produkci moc nezvedne. Protože už je v podstatě zvednutá na maximum. A úroveň veterána. Guvernér Alpha Centauri 1, takže dám průmyslníka. Někdo chce obchodní smlouvu, ale samozřejmě obchodní smlouvy vždycky rád přijmu. Ale potřebuji minerály. Mám ještě nějakou planetu označenou jako... Tadle těžební svět. Tyhle jsou u beztvarí? Ne, nejsou, to jsou prostě jiný rasy. Jo, ale jsem to rozhodně chce dát na Azilaš 1 ten prstenec. Abych tam mohl postavit tu vylepšení té těžby. Cvičení flotily. Značný čas našeho loďstva v systému řícím na okraj. Nevím, kdo to může pokračovat, považovat za provokaci. Ships upgraded. Construction complete. Ships upgraded. Dálnovitka pokračovala. Své úsilí jsem směřovala do duchovní dimenze. Váš druh toto místo označuje jako clona. Nedávno jsem pocítila zvláštní volání, o němž se domnívám, že přichází z hloubi clony. Nyní poprvé stojím na prahu tohoto tajemného světa. Můj národ mi svěřil tuto zodpovědnost. Vstup do clony nám může skutečně poskytnout velkou moc. Já jsem ale plná pochybností. Čím více se blížím, tím více mě clona táhne. V temných záchutích tvé mysli se ozývá šepot. Lze takovou moc skutečně ovládat a teď v okamžiku volby se objevíte, to nemůže být pouhá náhoda. Clona je nebezpečná, ale my ji stejně budeme využívat. Je to prostě warp, že jo, z Warhammeru 40k. Ok, nám jsou další komerční zóny. Jo, kde je ten... Tady. Můžu se už konečně dát tu fakultu archeostudií. Ty neříkej, že vyžaduje. Počkat, kde je? Já jsem ji jenom přehlíd, musí tady být. EFG. Já jsem ji asi omylem postavil někde jinde, takže z toho nebudu mít ty malý artefakty. Henry DuPont. 105 let, ještě času je dost. Výstup, efektivní obsazení, super, budeme mít... Jo, dobrý, ten je potřeba, protože potřebujeme ty minerály. Research complete.
sloty, obrané armády, nějaký pracovní místa. Juggernauty ještě ne, protože nemáme, my můžeme stavět ani titány. Flotily furt nemám dost velký. Jo, tady kolega by mohl něco potřebovat, má ty... Toho s tomu už jsem titány přiřadil. A na téře už je můžeme i stavět. Construction complete. Jo, dobrý, postavej si tady. Vaše budoucnost, vyšší morálka armády. Jaj, budoucnost. Kde mám mimochodem svoji vojenskou flotilu. Jeďte zase sem, tady budete brzo potřeba. Třebaň dimenzionální flotily až na pozdějíc. Tady na tohle nemůžu zníst nároky, že bych ten systém dobil tady pro své podaný. Protože ještě tenhle svět ještě patřil tady mým kolegům. Mají na to 10 nároků vznesených. Minerálu je furt málo. Jo, tady by bylo potřeba víc slotů, že jo? Proč tady není obytný modul, ty jo? To bych pak mohl tady mít další sloty, další těžební distrikty, ty jo? To mi nějak nedošlo. Nepřátelská zvířata, dá se to? Jo, dá se nepřátelská fauna odstranit. No, niž obyvatelnost a štěstí, to je nepřijatelný. Construction complete. Jedni gravitační analýzy klidně. Sice nám monarchie. Pohoda. Research complete. Jaká je cena za jídlo? To asi stejně nepůjde. Jo, ta cena je moc nízká, protože jídlo je fakt bezcenný. A já ho pod 0,33 dát nemůžu. Tak kdyby se snížila, že jo, tak to... Půjde. No a co a můžu už teda... Přímo můžu už teda vyjednat o smlouvě s těmahle blbečkama. Já vám ukážu, vy svině, vy jste si mysleli, že mě budete, že se mnou budete moc válčit a místo toho jste v prdeli. To chybí to, to by je potřeba tolik vlivu, jo? Okay. Takže bych je urazil, že to mi vliv generuje. Podělili jsme se s ní o detaily našeho vlastního přístupu k božství. Hledáme osvícení, abychom našli smysl, který nás přesahuje. A prohloubili své spojení se smírem. Danovitka odpověděla. V tomto ohledu jste nám velmi podobní. Zrony. Zrony, to jsou oné zrony? Aha, tak zrony z jiný reality asi. Doslova celý zro jsou voni, protože se z nich stal doslova prach nabitý psionickou energií kvůli tomu, že měli občanskou válku, protože jedna jejich frakce chtěla zničit celou galaxii. Zničit celou galaxii za cenu vlastního povznesení a pak zničit celé, pak v podstatě postupně pohltit celý vesmír. A v podstatě něco jako když dokončíte tu Nemesis, tu krizi, když se stanete krizovou říší.
touží překročit hranice zmotného světa, taky jim právě měl opírat svým druhům jejich vzestup. Jak je podle vás, jak má jako hledající postupovat, nezasahujte do slony. Potřebuju teda, ty mám těch slitin fakt hodně, já spíš někde postavím ty skladovací sila. Jo, chemický závody to bude chtít. Jo, ministerstvo výroby vlastně taky. Ježiš, já tady nikdy neměl ministerstva výroby, jo? A to je velice nemilé. Že chybí minerály je teda nemilé dosti. Sakra, tohle bude trvat dlouho. Přesme kredy. Odrazovali jsme dál novitku od toho, aby vstoupila do clony, ona naše rady přijala jako proroctví. Jako poděkování nabídla malý, ale nezvykle těžký datakrystal. Rozloučili jsme se. Analýza datakrystalu odhalila mě si měnící roz matrici, rozsáhlý archiv uložený ve formě psionické energie. OK. Možná kdybych jí poradil, ať se tam vydá, tak by se stalo něco dalšího. Jo, někdy ji zahraju, já jsem myslím, že jsem jí dostal i, ale teď hraju to Against the Storm a to mě dost mě vytěžuje skoro úplně. Já jsem zase zatažený do války, jo. Ale teď už i Unie Chym jsou součástí téhle vojny. Takže když dobijeme tyhle ty systémy, tak by... No se je dobijeme a tentokrát už bychom si to měli vzít zpátky, ne?
Teď jsem jim dal asociační statut, proč s nima bojuju? Protože bohužel vyhlásil jim válku můj někdo jiný. S tím národem jakli budu muset jenom po obraným smlouvám se k ním přidám. Takže tohle je naposled. A aspoň můžu teda obsadit tyhle systémy. Research complete. Hostile station engaged. Search complete. Na tu Stellaris si budu muset na internetu najít nějaký návod, jak to nastavit, aby to netrvalo tak dlouho. Vždycky, kvůli těm při těch streamech. Hostile station engaged. Research complete. Můžu někde dát ten odpočinkovej svět. Nesmí tam být žádný distrikty, takže asi ne. Jak žádný zákon o rovnoprávnosti? Spaceborne life form encountered. Hostile station engaged. Hostile fleet engaged. Tyhle ty jsou nějaký rychlý, jo. Research complete. Oni se nějak rychle vyvíjejí. Hostile fleet engaged. Construction complete. Jo, potřebuji ten vliv. Jo, a Unie Chym jim vyhlásila válku teda. Ježiš, co seš zač? Vědkyně. Research complete. 25 zkušeností vůdce, ale já ji nechci v radě.
Ne. Research complete. Spaceborne life form encountered. Spaceborne life form encountered. Jo, aha, tady je ten jejich domovský systém, koukám. Transmission. Zase ty revolucionáři. Postih. Přiznám se, že mě ta Stellaris už ani tolik nebaví, ale to je tím, že tam teďka bude teďka novej update, že se úplně změní zase věda, že to nerfnou všechno. Takže asi pak začnu hrát novej průchod, ale musím se na internetu najít a jak to nastavit, aby jeden průchod netrval na ty streamy moc dlouho, protože že jo, nejsme ani v půlce a tohle je v 7. stream nebo jaký z týhletý. No nic, ale já to teda ukládám, ale jdu teďka hrát ještě Against the Storm, protože to je závislárna jak prase. A začal jsem novej cyklus. Takže já to tady jenom přepíšu teda na Twitchi. Against the Storm, obtížnost Prestige 1. Budu hrát na tu velice vysokou obtížnost.